pojďme se podívat na ty nejzajímavější momenty uplynulé třetiny. Ne, pardon, tak celého zápasu. Zde otevíral skóre Ouřada. Následně se podařilo Slávii vyrovnat, konkrétně Tomáš Pšenička. Poté samostatný únik a také vítězný gól Michala Simona, po kterém se již nic nestalo a Slávie uhájila své vedení a připsala si domácí vítězství.